Takže, jak znáte můj challenge, tady Tomáš Zeman, nevím jak se jmenuje, tam jde Jirka, tam Tomáš, Tomáš Zeman vás vítá u dalšího dílu Pičovin s Jirkou a Pavlem. A podívejte se tady dolů. Ano! Ano, Pavel dnes prohrál sázku o to, jestli dojde na bruslák jen v cuklích a hrubých ponožkách, nutno podotknout. Zatím to vypadá celkem v pohodě. Vemte někdo tu tašku, mi to padá z ramena. Ano, ano, Pavel byl zahnán. Čau. Ano, vítáme Jiřího Grčáka u dalšího dílu Pičovin s Jirkou a Pavlem. Tě perá teda. Tak a kde máme toho, kde máme tu naši hvězdu? Máš čirku jak on? Tak, pozor. Ano, takže nyní detailní záběr. Ano, vidíme, že cuklou jsou trošku mokré. Nevím, jestli to teď mě půjde vidět. Lidi, čekej, Marek, máš volno v batohu, já si říkám hodinky, jo? Musíte dát ne do té velké. Ne do té velké nebo do té velké? Do té velké ne. Kurva vole, když má pičovat, si do piči vole. Kameraman Tomáš Zeman. To už jsem řekl, xkrát, vole. Já to jsem. Ano, Pavel si opět přebírá. Moje cukle. Vidíte, že opravdu mám Když jsem psal 50 lajků, v cuklách se chodí v letě, jo, vole. To napadne fakt inteligentná, kurva. Ano, tady vidíme vánoční stromeček, krásný. no, už nevidíme. Už nevidíme. Tady tenhle. Vidí. Uvidíme, až tady budou až u Čes Areny budeme pokračovat, znáte to? Ano, ano. Ještě než to přerušíme, zeptám se Pavel, jaký je to pocit? Studený. A mokrý ne? Píču, ještě ne zatím, ale ještě se Že teprve to přijde. Dobrá, zeptáme se u Čes Areny. naschledanou. Doufám, že těšilo mě. A kde ten konec je to? Hej, vykuš mě a budeš mít respekt. No to jo, vole. Tak, bye bye. Tu máš svoji tašku. Bude jenom přerušit? Nebo Nevím.